Tak prý je to zase o nás bez nás, říkal pan premiér, když teda nevyjednal dost těch vakcín v Bruselu. Vy myslíte vakcíny v Bruselu? Já myslel, že to říkal Švehla, nebo Tusar, nebo Gottwald, nebo... Rašín. Nebo Široký, nebo kdo. To říkal kdo? Jestli on se to neříká pořád. Otázka je, co se zatím skrývá. Tady je Martin Groman. A tady je Michal Stehlík. Hledejte problém v tom, proč Evropa funguje, jak funguje. O nás, bez nás. Je trošku provokativní zkratka, která nás má přimět k tomu podívat se na to trochu jinak. A to je nepřijatelné. Vy si děláte pořady o nás, bez nás, takže si určitě odpovíte sami. A to je nepřijatelné. O nás, bez nás, tak vnímají rozhodnutí ministerstev zemědělství a životního prostředí lidé v povodí Horní Opavy. Stejně tak, jako před lety ve školních jídelnách, bylo všude v celé naší republice o nás, bez nás, rozhodnuto, že k snídani budeme pít čaj takhle, anebo nic. A to je nepřijatelné. Odlétají do Mnichova, aby na dohodu té schůzce rozhodli o osudu naší vlasti. O nás, bez nás. Já jsem si vždycky myslel, že Angláni a Francouzi jsou džentlasové. Takový ten pocit, že o našich dějinách nerozhodujeme my, ale rozhoduje se někde jinde. Ten mýtus o nás bez nás rozhodlo se v Mnichově. To rozhodování bude s námi, ne o nás bez nás. Tam vlastně tuto participaci budeme mít. Bude rozhodovat 27 vlád a zaručuji vám, že to není o nás bez nás, ale o nás s námi. Jako obvykle v našich dějinách, vždycky ty důležité chvíle a důležité rozhodnutí udělal někdo o nás bez nás. O smyslu oslav vzniku státu, jehož existence byla podle neblahého vzoru o nás bez nás, tak říkajíc v přímém přenosu, nemilosrdně ukončena. Ještě dnes věřit na smlouvy a na čestné závazky. To je nepřijatelné. Čachrovali za našimi zády a jednali o nás bez nás. Ale my... My si nohu za krk nedáme. To se vítaň. Takže si tohle zase jako teda další mýtus poneseme spokojeně dál další desetiletí. Víte vy, kde se poprvé objevuje o nás bez nás, teda nemyslím jako slovní spojení, protože pravděpodobně kdekoliv, ale v té souvislosti jako nám dobrým tady někdo zlej venku ubližuje a my jsme chudinky k oběti? Tak já bych si to klidně typl na 19. století. Aha. V paměti bych viděl, že to máme v hlavě skrze Mnichov 38, ale z toho 19. si myslím, že to musí jít jako rozhodně. 6. prosince 1866 František Ladislav Rieger vyjednávání o ústavě a o dualismu, když Češi prohrají ten boj o realismus a řekne rozhodli ve Vídni o nás, bez nás. A pak, když si vezmete databázi médií Kramerius a podíváte se tam, prostě začnete to rešeršovat si, tak vznikne něco úžasného, protože postupně v tom zbytku 19. století, v té poslední třetině, ten výskyt narůstá. Rašín to použije při obhajobě při procesu s omladinou, který je hodně sledovaný. Tam taky použije tento argument. Tam ti zlí venku nám hodným dovnitř ubližují a ještě se nás ani neptají. A pak se to začne vyskytovat postupně ve více médiích, dokonce v časopisech typu třeba Český Lloyd, to je časopis pro podnikatele. Až se to objeví třeba v roce 1903, jsem to zaznamenal ve Věstníku pekařů, a ti byli jako poměrně racionální, protože ti říkali, že jim poslanci Českého sněmu zmrvili živnostenský zákoník, protože jim poškodili jejich živnost, a zároveň říkají, ale můžeme si za to sami, protože naši představitelé pekařů jsou rozhádaný a neschopní. Takže nám to nevyjednali. Jeden z mála racionálních postojů k této větě o nás bez nás. Většinou tam ten dodatek, že my jsme ti neschopní, kteří to zmrvili, jako není. Mně se zase jako na tom líbí, že vlastně, když bychom vzali ty pekaře z roku 1903, dali do závorky, jsou to pekaři. A kriticky si řekli, je to proto, že jsme částečně neschopní, což si sebe kriticky nikdy nepřiznáme, protože 1866, ano, nedopadlo to, jak jsme chtěli, tak se zajede třeba do Ruska, že jo? Tak se ukáže, když nechcete Vídeň, my najdeme toho velkého slovanského bratra, ale ta mentalita posledních těch 25, 35 let 19. století, že se to odehrává mimo nás, já myslím, že to mělo docela slušný dopad i na sebevědomí. Že v podstatě pokud se politika vrátí do těch kolejí, že vlastně my nerozhodujeme, rozhodovat nemůžeme, protože se to děje mimo, otázka té celé pasivity a toho, jak jsme vlastně fungovali, tak to je příliš dlouhá tradice. Jako k dnešku jako držet si 1866 až 2021, to je dlouhé.
Ono se to pak stalo dokonce takovým jako heslem mladočechů, hodně to používal Eduard Greger ve svém tisku a tak dále, takže tam se jako vložně tlačí jako mentální mapa taková, jako prostě tohle je ustálená věc, my jsme ti slabí. Greger, myslíte toho starého buvola, jak ho nazval starý buvol. Tomáš Garrigue Masaryk v jedné ze svých mála expresiv? No. A zajímavé je, když se podíváte zase do těch médií, tak jako s příchodem války samozřejmě toto jako ustane, protože jsou jiné starosti trošku, ale s příchodem republiky se to vrací v retrospektivě. Už to není o nás bez nás, v tomhle obratu, ale pak to v té republice mizí. Začne to jako uvadat. No, ono je to vztahování protože se k té minulosti. Už tak jenom bylo to o nás bez nás a teď jsme svobodní, teď si to jako řešíme tak všichni sami. O nás bez nás si mohou říkat možná v daný moment Rakušané, Maďaři a Němci, když musí napochodovat do tří zámků francouzských Versailles, Trianonu a Saint-Germainu, kdy je to zjevně bez nich. Ale nemyslím si, že u nich zafungovalo tohle kromě nějakého vnitřního naštvání a frustrace, zatímco my si to držíme jako tu tradici, která se po 20 letech první republiky probudí při nejmenším někdy s létem a podzimem 1938. Vzpomenul si, to je strašně použitelná věc v tu chvíli, řekl si, ale to tady jako za Rakousko zase je to o nás bez nás. I Voskovec s Verichem zpívají, jsou jistá místa a tam se proti nám chystá něco do zajista. Jo, jako to české myšlení se na tuto větu vyloženě jako upne vlastně. Téměř absolutní cimomanovský rým. Ano. A mně se na tom ještě líbí, jak v jeden moment nám vůbec nevadí, že si sejdou velmoci nad tou mapou Evropy a překreslí pro nás výhodně, protože chvíli nás poslouchali a máme pocit, že je to s námi. To, že jsme tam byli spíše jako argument, nikoliv jako důvod, to bychom mohli být i kritičtí k roku 18-19. Ale když se po 19 letech nad těmi mapami sejdou znovu a tentokrát jako argument jsme na druhé straně barikády, tak se nám to přestane líbit, ale ta logika je přece stejná. Tam se sejdou ti velcí a ti si do té mapy dávají kružítka, pravítka a úsečky. A jak moc to bylo o nás i v tom 18. roce? My jsme si to prostě mysleli, že jsme na straně vítězů, to bylo v pořádku. Ale po 20 letech bychom se neměli divit, že velmoci, které řeší svět, zámoří, Indii, Afriku, kolonie, si prostě přemalují střední Evropu jinak. A je to zase bez nás. No a teď je otázka, jestli to v tom Mnichově je bez nás. Jestli to vlastně není stejně jako s tím trialismem, že jsme to, nechci říct, nezvládli, protože jsme to zvládnout do jisté míry nemohli. Ale jestli prostě to nebyla jako hra, kterou jsme hráli, prohráli jsme v ní a tudíž to nebylo o nás bez nás, ale byli jsme ti, co prohráli. Já bych tady použil katechismus, částečný citát, zbylo nás pět. Já myslím, že v roce 38 je to opovážlivé spolehnutí se. To je hřích. A my jsme se opovážlivě spolehli, že ten systém, který se namaloval jednou, se nemůže změnit. A přinejmenším v tom ta naše aktivita samozřejmě, neříkám, že byla naivní, ale nejde nám dneska o analýzu Mnichova. Ale spíše je zajímavé, jak jsme se mentálně dokázali vrátit velmi rychle tím přeskokem do toho, že to udělali bez nás, jak jsme vlastně jako chudáčci, trošku přeháním. A mírně se to přenese i do toho, jak se pak díváme na ten protektorát. Že velmi těžko budeme sahat sobě do svědomí, kde je hranice protektorátního četníka a okupanta, protože to jsou oni, to nejsme my. To je výhoda této myšlenky o nás bez nás, protože ta z vás udělá oběť a oběť je vždycky pasivní a vždycky může vystoupit z té situace a říct, jako, to se dělo mně, ale ne se mnou. Já jsem na to neměl podíl, tudíž jsem z toho venku vlastně. A je na tom vidět, že to, co může být i negativní a frustrující, že o nás bez nás rozhodli v Mnichově a je to negativní, tak je to velmi dobrá berlička pro léta 39 až 45, to je jako pozitivní, tak, že je to v Berlíně. A pozor, ještě jsme vůbec nenaťukli ta centra, kde jsme řízeni. Předtím jsme byli řízeni Vídní, pak jsme teda byli řízeni prapodivně někde možná Paříží, ale to jsme to záleží na tom, kdo se na to díval, tak, že jo? Prostě když se na to dívali komunisti, no tak to jsme byli řízení samozřejmě už tehdy velkokapitálem a židovským spiknutím a těmi plutokraty a tak dále. Ve chvíli se na to dívali jiní, třeba zase z toho Berlína nebo od někud z Mnichova, z pivnice, no tak jsme byli samozřejmě řízení už skoro jako těmi bolševiky z Moskvy, což jako nebyla tak úplně nepravda, jako snažili se. No. Další zajímavý aspekt toho o nás bez nás, jenom se podívejte na přinejmenší první polovinu 20. století, kde všude se ta politika, která nás ovlivní, byť za účasti nás samých, mezi Masarykem a Benešem a Klementem Gottwaldem odehrává. My jsme někde mezi Paříží, Londýnem a Moskvou, kde tak jako tak ty velké kotrmelce přemalovávání hranic a moci se neodehrávají v Praze. Oni se objektivně odehrávají, třeba když jsme zrovna chronologicky došli k druhé válce, no tak ty telegramy běhají mezi prostě moskevskými komunisty a Londýnem, který má za krkem Václava Noska a pozorovatele Klementise, ale každopádně je to taky mimo nás.
No, zároveň ten Mnichov ještě jako udělal jednu věc. On to na všechna zbylá léta zaleh. Dneska, když si zadáte a hledáte a ptáte se o nás, bez nás, s čím se to lidem pojí, tak s Mnichovem. A všechno ostatní, které se bude dál odvíjet v tom 20. století a dodnes, to používání, vědomě odkazuje nikoli k tomu chudákovi Riegerovi, který s tím možná přišel jako jeden z prvních, neli jako první, ale vrací se to jakoby oklikou k tomu Mnichovu, protože ten byl tak výrazný, tak je zmítizovaný a tak je těžký, že se to tam prostě spojuje. Je to zalehnutý prapor prostě tak. Někde vepředu v dějinách. A po válce si myslím, že ještě jeden moment, než přijde únor 48. No tak tam je 45. rok, aby to nebylo zase už bez nás, o nás bez nás. Že jo? A pak si myslím, že takové vyjednávání v Paříži o Marshallově plánu a následná cesta do Moskvy naší vlády, to je přesně ten moment, kdy Tigrid sedne a napíše komentář, že momentálně se my rozhodujeme, kam půjdeme. Ale jakmile jsme absolvovali cestu do Moskvy, odmítli jsme Marshallův plán a řekli jsme, že by to porušilo smlouvu se Sovětským svazem a tak dále, tak on říká, a teď jsme se dali do rukou prostě někoho, kdy už nejsme svobodní v tom mezinárodním rozhodování. Cestovat nebo necestovat do Paříže je o tom, jestli to bude o nás nebo bez nás. To je podle mě křižovatka, která ještě předchází jako tomu únorovému o nás bez nás, ale každopádně je velmi silná a ukáže, kam patříme. No víc, ten únor není vlastně křižovatka, to už je jenom vyústění právě tohoto vývoje, který Tigrid vlastně popisuje. No ne, my jsme po křižovatce, která se odehrává mezi 43 a 48 dojeli do Depa v tom únoru 48 a tam už jsme zůstali dalších 40 let. Jsme byli navigováni celou dobu na přistání, až jsme šťastně přistáli. No a přesně, vlastně bychom mohli mít 40 let dojem, že to je konečně o nás bez nás, protože prostě... Se vším všudy. A vůbec to tak není, protože jednak máme na tom podíl a zdejší komunistická strana byla hodně aktivní v tom, že si vlastně ty věci do velké míry řídila sama, včetně té sovětizace. Vlastně ta sovětizace byla dobrovolná. Ostatně i to převzetí moci, i kdyby se Sovětský svaz jakkoliv snažil o míru revolučnosti a střelbu v ulicích a pořádnou revoluci, no tak Gottwald využije ten prohnilý buržoazní parlamentní systém a v podstatě uzme moc teoreticky ústavní cestou, takže zase trošku po svém. Rozhodně únor 48 bych nenazval něčím, co je o nás bez nás. To je hodně podepsané námi samotnými, ať už volbami 46 nebo samotným převzetím moci. Když jsem se díval jako do literatury, kde se to vyskytuje v textech třeba a tak, tak je zajímavé, že my to v té době i vyvážíme. My to exportujeme do situací, kde se to hodí, protože třeba karibská krize v roce 62 z pohledu Kubánců, což my víme i díky československým jako delegátům, kteří tam zažili a mají deníky, tak Kubánci to prožívali velmi v duchu o nás bez nás, protože jako oni sice jako dali tam to území na ty základny, aby získali dotaci, aby teda ti Sověti jako zachránili finančně, protože se to tomu Castrovi velmi rychle sypalo. Ale vlastně ve finále se v té krizi dohodli velmoci, vy si vezmete ty rakety zpátky, vy si vezmete z Turecka a tady bude červená linka mezi Kremlem. A Castro bouchal do stolu, jak chtěl. Castro bouchal do stolu a nic. A vlastně ta deziluze na Kubě z toho, že se stali obětí handlu mezi velmocemi, byla obrovská. A Jiří Hájek, když to popisuje v pamětech, tak říká, a já jsem už tehdy říkal na mezinárodním fóru, že to se Kubáncům stalo, co nám v Mnichově, že to je o nás bez nás. Jak se někdo vyskytne v podobné situaci, hned to na ně naroubujeme tu svoji větičku, aby nám to zapadlo do toho Mnichova. Jestli máme nějakou jako kartu, kterou dokážeme použít v nějakém historickém srovnání a navíc třeba ten Západ ji pochopí, no, tak ten Mnichov to bude, protože ta deprese z toho appeasementu a toho, co následovalo, to není úplně dobré v té paměti, takže je to černé svědomí, to mnichovské u nás bez nás, nejenom pro nás, ale určitě pro Západ, pro Británii jako stoprocentně v rámci toho, co se odehraje mezi Chamberlainem a Hitlerem. Ale když ještě přeskočím mezi únor a kubánskou krizi, tak to o nás bez nás občas ještě funguje v pohledu na ta 50. léta, už tady byla změna sovětizace a kolchozy, těmi sovětskými poradci. Mm-hmm. To jsou ty citáty z českého století, kdy Kosatík se Sedláčkem vkládají do úst tomu Estébákovi, na jaké dveře se klepe, když se podepisuje jako zatčení na Lichačovovi dveře v rámci poradců, nikoliv na ministra vnitra. Takže ty poradci, kteří teoreticky mají řídit to, co tady je, jsou jako dobrá výmluva svým způsobem, že se to neděje z naší vlastní vůle. Ale když se člověk podívá, kdo jsou ti, kdo tlačí ty nejhorší věci mezi těmi radikály, jako byl Ďuriš a potom i Široký a další, a v první fázi svého působení Smrkovský vůči šéfování státním statkům, tak si myslím, že se z toho nemůžeme jako vylhat, že nás jako zalehl Sovětský svaz a 50. léta jsou nějaká externalita. No, já jsem to viděl na ministerstvu zdravotnictví, kde byl v 49-51 náměstkem František Kriegel a tam nebyl sovětský poradce v té době.
tam ty projevy, jako musíte být tvrdí jako železo a neustoupit a zachránit naše dělníky na Ostravsku, my zdravotníci a tak dále. To jsou Krieglovy projevy z té doby samozřejmě. Ten profesor Litvinov, který pak tady toho poradce reálně dělal, tak ten přichází vlastně až ve chvíli, kdy končí Kriegl. 51-52 na tom přelomu. Tam nastupuje prostě poradce, ale to už tam jsou místo jednoho náměstka čtyři. Tam už se to rozdělí, ta pravomoc samozřejmě. Ale ta první léta tam řídil jeden člověk, protože minister byl Lojar a ten opravdu ministerstvo neřídil, ten měl jiné své starosti. Bylo by zajímavé podívat se opravdu do toho východního bloku, kdy totéž zažívají Poláci, Maďaři v tom globálu. Ale že by to vyvolalo nebo zakotvilo v jejich paměti, že je to o nich bez nich, my si tuhle tezi docela hýčkáme, se mi zdá, protože dobře. Zvlášť Poláci to nemají, mají vlastně my proti nim. Ano, my proti nim, i za hranicí občanské války a mohli jim Sovětský svaz dát na ministra obrany Rokosovského a tak dál. U Maďarů podobně, mohli se prostě rákoši a nať hádat o to, jak to bude s komunismem v Maďarsku a skončí to povstáním 56, takže my proti nim, my a oni. Ale v tom Československu... Ale my to nakonec naroubujeme i na ten náš 68. To taky bylo proti nám vlastně nakonec. To nás zase zradí ten přítel. Přátelé nás zradili. Přitom teda přátelé přijeli v únoru, v únoru 68 přijeli těch pět Živkov a další, Kádár. Mimo jiné, Živkov byl nejostřejší z nich. Ano, Ulbricht byl celkem slušný. Východní Němci a Bulhaři si rozuměli. Ti si rozuměli. A přijel Brežněv, přijeli na výročí února, protože shodou okolností je to 20 let, že jo, ty české osmičky. Přijedou a přečtou si předem Sašův projev. Tam lidé jako Jan Křen vloží jako poradci ty reformní myšlenky do toho projevu. Zašel se jako zbláznil, to prostě vůbec nepřipadá v úvahu a Brežněv mu jako donutí ho k ústupkům a on už v tom únoru ustoupí z těch reformních řečí v tom projevu, nějaké tam zůstanou, ale je to, že to torzo absolutní a od té doby oni jako říkají, no tak moment, Hoško, my se na tebe tady budeme koukat, jak to děláš, protože to nás zajímá. Samozřejmě Gomulka se v Polsku bojí, protože má tam pak studentské revolty a ti studenti regulérně řvou Polska čaká na svojego Dubčeka. To oni se bojí, ale od února to sledují, ne že jako v srpnu po černé si řeknou, že sem vletějí. Od února je to pod dozorem a jsou Drážďany, je Varšava a ten Dubček a všichni, jako Smrkovský byl v Moskvě v květnu na jednání s Brežněvem, všichni to vědí. Mimochodem ten Smrkovský tam říkal pěkný věci, jako, které tady co, říct ten tribun lidu. Tak, co všechno zaříznou a tak, ano, budou poslušní. No ale pak ten šok, ten komunistický soudružský šok, že nám to udělali ti vlastní, oni ty Poláci asi nevěděli, co zrovna křičí, když říkali, že čekají na svého Dubčeka, protože kdyby se dočkali typu Dubčeka a paráčíka, který prostě se stáhne a podepisuje potom lecos, tak by se možná, tak možná divili, ale zase se nám něco stane. To nejsme my. Něco se nám stalo zvenku a ti naši vlastní bratři, kteří ještě měli šeříky a tanky z 45. přijíždějí na jiných tancích v 68. a zase je to vlastně bez nás. My jsme byli ti hodní. No a pak celá normalizace je vlastně bez nás do velké míry. To je tak nastolili oni, buď oni Husák, nebo oni Sověti. No přítomnost vojsky, myslím, že je velmi silný argument. Tak. Tentokrát ta vojska tady nejsou 20 let a poté tady 20 let prostě zůstávají, což mimo jiné je jeden z obrovských nejenom symbolů, ale věcných věcí dostat ta vojska z Československa. To se trošku pozapomnělo uprostřed euforie mezi listopadem a rozpadem státu, ale sovětský voják a kasárna, to byl velký argument je o nás bez nás. No a pak to přijde s rozpadem federace. My si to jako podržíme v té publicistické rovině třeba a tam to prostě rozdělili Mečiar s Klausem bez nás a nikdo to vlastně nechtěl. Že? A všichni chtěli přece to referendum. Všichni chtěli to referendum, nikdo tady neříkal, ať si jdou. Slováci neříkali, že chtějí jít. A průzkumy veřejného mínění nedopadaly vůbec jednoznačně a vznikly iniciativy za referendum a vznikla strana pro Československo, dokonce na Slovensku s osobnostmi jako je Jakubiskova, Šárová a další a pak si sejde federální shromáždění. Obvyklý podezřelý. Ano, ano. Nejdříve volby, potom několik jednání, slavná fotka Willy tu Genhardt a oni dva jsou symbolem toho, že oni to udělají bez těch lidí. Tak. A ti lidé řeknou, tak jo, že ten parlament, což mimo jiné je moc hezké sledovat i zápisy toho hlasování o rozpadu státu, že v té jedné z komor to nakonec prošlo o jeden hlas. Tož hezky píše profesor Jan Rychlý, že to prošlo o jediný hlas, což bylo velmi těsné, ale on tak skepticky dodává, no kdyby nebylo tohle hlasování, tak v tom dalším to projde o hlas o dva. Prostě to projde. Ta vůle už byla taková, Slováci vytáhnou borovičky a Češi si utřou čela, že teda to mají za sebou. Ale ti lidé venku čekají, co se stane a mají najednou se ocitnou za pár týdnů v jiných státech.
V tomhle doporučuji dokument Pavla Kouteckého Rozpad státu v parlamentu, jak tak se to jmenuje. Je to tady z federálního shromáždění, je to vynikající věc. Tam jsou mnozí aktéři pozdější politiky, tam jsou v nečekaných souvislostech. To nezmizelo ani tím rozpadem. Ne, to Brusel to převzal. No Brusel si převzal úplně. Mě fascinuje jeden z těch oblíbených, teď už rozdělujících folkových bardů, Jaromír Nohavica. On má dokonce v jedné písni krátký verš, něco ve stylu Moskva byla Brusel. Že on to prostě používá a vlastně tím ukazuje, je to implicitní, co vám takhle vsune, teď se rozhoduje bez nás. To, že k tomu máte jakékoliv prostě formální věci hlasování parlamentu, dokonce referendum, když už někdo chtěl referendum, tak zrovna tady jsme si to referendum teda dali a následně se přistupuje našimi zákonodárci, to nehraje roli. Ten symbol, že někde externě mimo tuto republiku vlast a lid zasedá jakýsi zlý orgán, který nám bude vlastně jenom škodit. O těch miliardách eur nemluvme, to jsou takové věci, které vlastně je dobře. Na to máme nárok. Na to máme nárok. Nárok bychom měli, ale odpovědnost jako nikoliv. Takže zase u nás bez nás jako funguje. Jako historika na tom zajímá ještě jedna věc, když srovnáte EU a NATO, tak ku podivu, jestli je to vojáčtější, jestli je to nebezpečí těch vojáků a východu a západu je ostřejší, u toho NATO toho tolik nezaznívá. Maximálně v těch jako vojenských kampaních Afghánistánu nebo zahraničních misích, že to nám až tak nevadí v tom veřejném prostoru. Možná se to hůř prodává, protože ten hrdina voják je vždycky voják. Ale to EU, to máte namalovaný terč na nástěnkách mnoha politických stran a myslím, že šipky si brousí, jak Jan Zahradil, tak Tomio Okamura v pravidelných intervalech. Ono bylo, to bylo vtipné, kdyby se do pozice toho vysmívaného dnešního mocenského centra dostalo to NATO, protože to bychom se vrátili těch 50. let a byli by to se vrazi z Wall Streetu, že? A teď by se nám vrátil, mohly fungovat ty rakety, na které by se věšely ty hákové kříže a ukazovalo by se to zlo. Myslím, že v paměti byť asi už starší generace by to. Jo, tohle, tak tam začalo by to reprintovat. Tak ještě v 80. letech si jako dítě pamatuju v dikobrazu vtipy s Reaganem a NATO a Pershingy a dalšími. To pořád ještě fungovalo by samozřejmě. Je v oslabené míře. No a dneska ve finále, když u Evropské komise se dělá jednání úředníků, čistě úřední jednání o rozdělení vakcín a zeptají se, Češi máte nárok na 35 milionů vakcín, chcete je? A oni řeknou, ne, nám stačí 24, 35 je moc. Už jim nedojde, že se to bude rozpočítávat do nějakého času, že se ty všechny dávky snížejí, teda ty zavážky, takže najednou toho na začátku máme málo. A všichni jsme trošku v panice a udělají to vlastně všichni ministři za letošní rok, že takhle jako vystřídají v tomhletom nápadu, že to vlastně jako stačí. A nakonec to premiér shrne do věty, že to rozhodli v Bruselu o nás bez nás. Ano. Naši úředníci tady jednali, jak jednali, a nějak to zvládneme i tak. Zase v tom, zase v tom nefungujeme. Máte Vídeň, máte Berlín, máte Moskvu, máte Brusel. Ještě, že je máme. Všecko má jinou kvalitu. Takže jinými slovy, od toho Riegera až po dnešek je to vždycky tak, že kdo řekne, je to o nás, bez nás, tedy z českých lídrů, tak vlastně v tom je namočený. Mezi Riegerem a Babišem to pořád funguje.